Ahoj, já jsem Angela a vás vítám u dalšího videa. Dneska budeme plést, to je takový menší lifehack, z vlny, nebo prostě z vaty a propísek. Prostě ta propíska bude místo 2 hůlek, to je pro začátečníky. V obchodě jsou takovéhle pro začátečníky, to je ještě jak jsem byla menší, a to se mě asi tak nevím, 6 a teďka už mám 8. Já jsem si říkala, že to nebudu vám říkat, ale to nevadí. Jsem to dát 3. A já jsem si říkala, že já bych vám mohla natočit video, kde to dělám. Ale menší lifehack. No ale v obchodě měli pro holky fialovou a červenou. Fialovou mám teďka já. Že červenou jsem nechtěla, jsem chtěla fialovou, protože ta červená nebyla moc hezká. A pro kluky, jinak kdybyste to chtěli, tak ještě je modrá a žlutá. Pro kluky. 2 barvy taky. Já jsem si dala fialovou. A upletla jsem vajíčko pro ptáčky. Počkej, tak. Vajíčko pro ptáčky. Nebo ptačí prostě vajíčko. Z takovéhle kusu. Z takovéhle kusu jsem upletla takovéhle vajíčko, protože jsem to dala do sebe, tak to je menší. A musíte dělovat tady tyhle. Tak a já jdu teďka třeba uplést zase nějakou mini bambulku. Pokud chcete další videa, jak třeba spletu ze kapesníku nebo z toaletního papíru, nebo ještě to jde z vatových tamponků nebo z tamponů. Já mám doma všechno, já mám vatové tamponky, tampony, jako kapesníky a toaleťák, takže jestli chcete, tak v dalším videu napište to do komentáře, co bych měla zkusit ještě plést. Z čeho bych měla jakože plést. Píšete, čeho bych měla plést? Z papíru. Slyšeli jste? Z papíru. Takže z papíru budeme plést. Ne, dělám si srandu, já jsem to říkala. Jsou ty plišáky z papíru. A já jeden použiju a ukážu vám hned, co bych jakože udělala z papíru a třeba stojí to. Si přidám. Já toho mám hrozně moc. Takže já si toho můžu kolik chci přidat a tak. A to je úplně jedno stejné. A to mě vata. A kdybych měla ještě takovou popisku, tak si tam namaluju třeba z nějaký obličejk. Já bych to nějak prostě zvládla. Je to kočička namalovaná obličejk. A jí to můžu takhle zmáčknout. Ten obličejk mizí časem, když to budu takhle furt mačkat. To je dobré. Wow, to můžu takhle použít. Než to, ale takhle, tak to chytí, takhle smačnete a máte to. Ano, jako, a teďka si to zase dáte zpátky. Opletete z toho něco. Tak já jdu plést a ozvu se vám, až budu mít tu mini bambulku, ano? Tak už ji mám, tu mini bambulku a jdeme si ukázat, jak jsem ji udělala. Udělala jsem ji z toho, že jsem vzala toto. Třeba takovýhle kousek. Ne, spadl na zem. Takovýhle kousek. A takhle jsem prostě jenom pletla a dělala to co nejvíc do kuličky. A takhle jsem to to se může takhle. Třeba, jo, všechny, jak si to můžete udělat. Tak jsem to sás, až mi z toho vznikla bambulka. Jo? Tak. Slyšíte to?
dříve cukrovou vatu. Já vám ji udělám. Je. Spadlo mi něco na zem. Kousek mi spadl na zem. Ne, to se nemůže jíst. To by nebylo dobré, kdyby to sněla. Vajíčko, bambulku. A uplatíme si asi ještě jednu bambulku. Ta asi takhle hezká nebude, jako tahle. Ale nevadí, možná jo. Zkusíme. Takže jsem nakonec pletla toto. To je hlavička od krtečka. Od nějakého křečka. Když se na to podívám já, tak to vypadá jakože líp. A ještě vidíte vy, tak to tak dobrý není. Dobře, takže máme. Ještě něco bych si upletla. Kašlu, dělám ty hlavy. To je taková bambulka a ještě trošičku. Aby to vypadalo ještě víc jak bambulka. Dobře, tak já to dám pod stůl. A smr. Tak já to dám sem. Jak to jen vezmu. A zase dám. Tak to nějak vypadá. Já vím, že jsou to takovéhle maličkosti tady, ale já to stříhám. Takže já jsem taková, že já stříhám každou blbost, když tam uvidím, takže já hrozně chci mít jako chci mít hrozně dobré jako výrobky. Ať vám se to prostě líbí. Jsem ztratila medúzu. Tak, takovou bambulku jsem já vytvořila. Doufám, že se vám líbí. A to je pro dnešek všechno, takže ahoj a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!